Po druhé vystupuji na frontlineu, poprvé jsme to rozmrdali tak average, teďka to rozmrdáme totálně. Hej, nejradši dávám casting. Na casting se z opic stanou ještě větší opice. Lidi, co znají, tak sebou hážou do stran, prostě lidi, co neznají, tak to poznávají a prostě jedou to. Jakoby asi casting. Ale jako zas na druhou stranu třeba proč se zase cítím low je kurevsky procítěný. A prostě i tvoje maminka si to užívá, když to dávám na stage. No tak mikrofon, nejlíp, když není takhle malý a chlupatý. A asi Jameson, flaška Jamesona, musí být v rideru každýho člověka. Ty píčo. Jakože úplně jakýkoliv. Kurt Cobain. Kdyby se mohl přerodit a znovu se narodit, tak bych s ním dal kolab. Naučil by mě hrát na kytaru. A zpívat. Ty tamhle, mluvím na tebe, jo? Zvedni se a i kdyby si šel den předtím na Travise Scotta, vole, tak přijď na frontline. A neser mě, rozjebem se spolu, zaspíváme si písničky, rozjebem se, všechno bude, jo? A pozvi mámu. Vidíme se. Na sobě white tee, v kapu mám iced tea, track je so spicy.